Jo, máme tady dneska něco jiného. Golfit, cash. Takže tohle by mělo být golf v CS-ku. Takže nevím, jak se to ovládá úplně, ale jsou tady ta 4 lidi. The hole is placed on B-side. OK. Jeha. Oh no, ono se to odráží i takhle. Já bych řekl, že... Oh no, what? Jo, nějaký bug světla. OK, to vypadá hodně zajímavě. A teď? Vohulíme, oh shit. OK, jdeme přes CT nebo přes Heaven? Ne, přes CT. A koukejte jak, jo, ještě. Oh, OK, ono se to moc neodráží, bohužel. To fakt opět, oh no, tyhle ty mini sráče mě docela štvou. Když to je úplně hrozný a budu mít tak... To nejde ani přeskočit, ne? OK, a teď přichází samozřejmě ten real test. Dostat se na sajtu. Já bych řekl, že i když vyletím tady, tak by to mělo fungovat, ne? Wow! OK. Říkal jsem, OK, a to už dáme, že? No! Yeah, you are first in 11 strokes. A co jsem tak slyšel, tak by se tohle mělo dát hrát i ve 4 online. A samozřejmě bohužel tímhle to takhle končí, ale pokud byste chtěli, určitě bychom, no, 4 lidi, nevím úplně, jestli bych sehnal, ale mohl bych se pokusit sehnat minimálně aspoň někoho, třeba s Davem si to, nebo s Razorkešem si to zahrát. Zkusíme třeba jinou dejít, jo, OK, ale tohle je dost blbý, protože teď fakt nevidím vyloženě. Já potřebuju se, no, OK, tak přesně takhle ne. OK, ještě to zkusíme, že ho z jiné strany. Venty jsou otevřené, jak vidíme. Trošku mě štve takhle, že se nemůžete koukat. Kdy úplně jste, nebo jak to napálíte. Každopádně, jo, jinak mi to přijde hodně zajímavý, že prostě tak i takovýhle věci můžete dělat v CS. OK, tak tohle se nevydařilo. A můžu nějak MP restart round. Start game. Oh, is this cheating? And počkat, ale teď? OK, takže teď je na Ačku. OK, tak maybe toho je tady víc. Tím si nejsem úplně jistý, třeba to bylo random a prostě dvakrát mi to dalo to stejný. Jo, ale přes konektor nechci úplně asi jít, že? No! No, můžeš jít skrz. Tak si to vohulíme. Oh, OK, přeletět to úplně nechci. Ne, rychle, než to sjede. Dobrý. No a teď to napálíme sem. OK, tak asi toho tady je víc. Oh no, já jsem to dal blbý timing. A kde na Ačku? Oh, v maině, OK. No, to je moc. OK, tohle už dáme, ne? Hop. Ach jo. To je tak 8, ne zase. 14. Asi se počítalo i tamto, že jo? OK, a teď máme zase B-side, ale je to z tohohle, z té spawnu. OK, tak je to. Je toho tady víc. Takže se zkusíme odejít všechno, že jo, asi. Pokud byste nechtěli spolu, tak bych vám to asi doporučil dát vypnout. A tohle si tady určitě zahraju s někým, když teda toho je víc. A nějaký video z toho určitě bude. Oh no, to je prostě zeho zrádný, tyhle ty mini přešlapy, který v podstatě ani... Oh fuck. Oh, a z toho zventu vede tohle. Který normálně ve hře, když hrajete, ani nevnímáte vlastně.
Zatímco když potom hrajete nějaký golf tady, kdy hrajete za takovýhle minimíček, tak prostě vás to úplně dojebe. Tak dobrý. To je má štěstí tohle. No jasně, jasně, já to jsem to přepálil, že jo. Dobrý, 11. To je hrozný. Jako dát nějakou asi hole in one nebude možný. A teď je to v garáži, OK. OK, I like this. Takže to je tady víc. A zase tyhle ty zrány, to mě vyloženě úplně zastavilo. No, ani to nepřejdu přes ten... OK, teď nevím, jestli mě úplně blokne ten. OK, tak je to jedno. Zkusím si nějak odrazit takhle hezky do garáže. OK, ono moc to neodráží, bych řekl, takže... Takže i tohle bylo v podstatě pro mě dobrý, že se to neodrazilo. Tady ten, není tady nebo já myslím, že tady ten drbol, nebo ten hrbol. Nice! 7 strokes. Tak to je asi zatím můj rekord, ne? Nevím, jestli to nějak třeba i počítá. OK, a z nějakého důvodu jsme opět zase... opět zase do garáže. Třeba to bude jinam do garáže, nevím. To vyzkoušíme, ale zajímalo mě, jestli to... Oh fuck, protože když se tam píše vždycky, že jsem první, tak jestli to je jenom to kolo jsem jako první, nebo jestli to nějak počítá i celkově. Ok, vypadá to, že to je úplně stejný, akorát teda... Fuck, akorát to dám na mnohem hůř. Protože samozřejmě jsem to ještě nedělal, mám 9. Tak, co mi to ještě ukáže, nabídne. Tak, ty jsi na Bčku, mám jít na Ačku, ok. Spíš tohle jsem si právě představoval, že budou jakože stejný díry, OK, tady asi nesedu takhle. Fuck. A já můžu jít přes ten, že jo, přes ten ventrum. Že budou stejný díry, akorát... Právě vždycky pojedete z jiného místa, ale těch dír je tady několik. No, dobrý, jsme skrz. Teď nevím teda kam jedu, OK, dobrý, výborně, tohle vypadá nadějně. OK, a teď je ta díra opět jinde, předtím byla v A-mainu, teď je přímo na sajtě. Oh no, tady ten žlutej, to nejde, no dobrý. Ach jo, teď nevím, jestli jdu dobře. Dobrý. Jak vidíte, golf mi úplně nejde, i když jsem třeba hrál v GTAčku golf, tak to bylo taky hrozný. A-side z té spawnu taky nebylo ještě, takže... Taky nevím, jestli se hraje na všichni najednou a může to pak být nějaký collide, prostě jakože můžete do sebe narážet například. What? A nebo prostě se vždycky hraje jeden a pak další. Teď mě zajímá, jako jestli se nějak se dají vyjet tyhle schody, nebo... Aha. Očividně to zjistím až teď, protože mě sundá i blbý kanál. Jo, ok, tak to se dá. Tak teď to je v pohodě už, ne? Šup někam sem. Se odrazíme od tohohle. Já samozřejmě hraju spíš jako na to, abych se tam vůbec dostal. Protože nemám samozřejmě s kým hrát, když to tak řeknu aktuálně, tak... Není pro mě důvod se nějak jako tady tryhardit nebo snažit. OK, ale tohle bych třeba zase mohl dát, že? OK. Link na mapu bude určitě v popisku, to se nebojte. A taky pak zčeknu, jestli tady je... Ako já teď na T-spawn a řekl bych, že tímhle to asi ukončíme, ne? Okay, jak ne. Link na mapu bude teda v popisku. A já se plánuji pak ještě podívám, jestli je víc map. Nebo je zatím jenom cache. Protože podle mě zase tak jako, když už máte jeden ten model, tak pak jakože, když máte takhle the cache, tak pak už udělat jako jiný mapy nemůže být zase tak těžký, jenom prostě potřeba rozmístit ty věci a tím to v podstatě máte. Nejsložitější na tom bude asi naprogramovat takhle, aby to hezky se... Zaplujte míček asi, že jo, a prostě aby se to takhle fungovalo ta hra. OK. To bude tak na 2, na 3 puntíky. OK. Vždycky, když jste předtím... Tak použijte 2 puntíky, nevím, proč jsem teď použili. Vždycky 2, abyste se tam dostali, no.
A garáž, to už jsme měli třikrát, takže to už dneska ukončíme. Já jsem myslím, že se vám video tady z golfu líbilo, určitě si běžte vyzkoušet golf. Napište si mi, co si o tom myslíte, že můžete prostě hrát i golf takhle v CS-ku, to mi přijde prostě naprosto šílený. A jinak doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa, mějte se a ahoj.